Nazar Féři, já jsem Lu Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Far Cry 4. A my už bychom měli být zhruba tak nějak v půlce téhle hry, takže se jdeme na to podívat. Hele, já jestli si pamatuju dobře, tak ta poslední epizoda, přátelé, to bylo to, jak jsme získali tady ten stop. Tady tu část toho obrazu, viď? Toho bílého tygra. Že jo? To Far Cry. Nemýlím se. Nebo se mýlím-li? No, mám tady skříň. He. Vidíte? Jo, vlastně jo, my jsme si vlastně obydleli ten dům. Který nám předtím obydleli tam ty dva. A my jsme se obydleli. Pej do prdele, teďka když musel pokaždé to smělika, tak si vzpomenu na tento moment, to jo, tyhle. A já tady nemám skříň, vole, na to, abych si mohl... To je blbý. Tady není skříň na zbraně. Takže já bych si doplnil munici, tak musím jako to, jo. Hoši. Tak to je úplně blbý. Ta skříně venku, jo, říkáš. A kde? Všude kolem vás. Kde je ta skříň? Ne, kecám, musíš si koupit. Hej, ty vole, Mike a jeho rady. Tak lusku táka, ty vole, tam vidím loot. To je něco pozitivního. Tady. Looty shooty. Dobrý, takže Mike zase mi hovna, ok. Dobrý. Na minimapě je oranžový kruh. Hej. Netrolíš mě tady trošku. A jo, kámo, ty vole, tady si můžeš nakupovat takhle tyhle věci, jo. Jo, ty si můžeš také ten barák tunit, jo, vyloženě. Ty si tady můžeš koupit normálně jako heliport na tu helikoptéru. Za 400 tisíc. A za 50 tisíc tu skříň. A fontánku. A vnitřní osvětlení. Za 100 tisíc. To chceš, ty vole. Svatyni. Jú. Ohrádku. Vylepšení exteriéru. Hele. Textilérka, může se tady, vole, to, vole, dělat palenku. Ty vole, hele, i vole, už ty oči, palenku, cože? A tak tu skříň, viď, to potřebujeme. Ta hudba. Já jsem ji nekoupil, my jsme si ji jasně jako vymodlili podle té hudby. Já by si mohl utrácet ty prachy, ne? No tak ty vole, kolik mám ještě? 440 tisíc. Já si koupím asi ten heliport. Smohoňka. Je, co se mám koupit? Vnitřní osvětlení, anebo helikoptéru? Já nevím. To je tak... To... Bože, já jsem tak nerozhodnej, nebo pálenku. Stromová výzdoba. Poraďte mi. Neukážela. Tyjo, máme novou střechu, oši, tyhle. A za co ještě utratíme? Pojďte. A teď si můžeš ještě vylepšit interiér. Pojď, já chci si ještě ten song. A fakt tomu heliportu dostanete ten vrtulník, já snad myslím, že jo. Alexej, ahoj, zavíčko. Borci, tak jsem se do... Je, ty jsi se vysekal na kole, kámo, ty vole. A jdeme se podívat. Co mluví někdo o alkoholu? Já jsem pro. Hej, hustě, ono to tady vypadá úplně stejně jak předtím. Říkali, že vylepší interiéry. To je vylepšení. Ale máme tu skříň aspoň.
Tady se doplníme munici, víš co? Je prodáme nějaký, co to je, tady to. Kam já můžu prodat za 13,5 tisíce zoavenou ženu. No furt lepší jak to použitá šprcka minule. A máme skříň, to dobrý. Je to chtěl, ne? Jo, nebo podlahu, jo, takové. Ty, ale to hustý, že si můžeš jako vytunit, ty. Zahrádka. Za 300 tisíc zahrádku! Ty, to nevím, jestli chci dávat. A tam ti budou růst ty blinky, ne? Já nevím. Sedem na to. Hej, ty vole, tak jsem to koupil. Ukáž. Budeš tak mít všechny kytky. Jako jo no, to zase dobrý, ty vole. Dávaj. Dávaj. Já si nějak ty ostatní ty chemikálie nepoužívám. Jo, jak to tady sekám. Úroda jak prase. A ty kytky se dají prodat, jo? Já jsem se, že mi se to rostlo. Počkej, já se podívám skláně, jo? Blbý je, že to ne, že je ta skříň nahoře. Ukaž. To za málo se ale prodat nedají, ty vole. To je dobrý. 10 tisíc, ty vole. To je dobrý. To jsou easy money. Takže mám stálý příjem. To kolik toho máme, ty vole? Konečno. Tohle? Jo, tam šla pro balíček, no já jsem se to teďka všimnul. Dobrý, nepíš to tam, já už jsem to zjistil. Tak jdeme dolů. A už to, Mike už to tam musel napsat, no jo, to je jasný. Tak, a to ještě nějaká houbička. No, my se jdeme podívat na nějaký ten quest. Koukáme stejně nějaký. Jenom tady ten. Pozdě prý. That's my home. Dřubu. That was my family. And now they're dead because of him. To je zajímavé, dřubu. A tady nějaký loot. Ty vole, mi skočí na tu zedne. Ne, nechci za... Ježišmarja, nechci na tohle. Už se vám někdy stalo, že se běželi a udělal si Ježišmarja, já jsem nechtěně vyšplhal na střechu. A už zase ty songy, naše oblíbení. Jo tak, hajzle jeden.
Ty musím utratit 300 litrů teďka, ty vole. A prostě pohoda. Se jistý, že tam hraje hudba. A do toho ještě tam mluví nějaký chytrou v tom rádiu. To je nějaký buk nebo co to je. Wow. Ona, bože můj. Rodina. Dave. Prý ona, bože, moje rodina je mrtvá a Dave. To mě zajímá druhou prý. Co mi tam vůbec mám dělat? Je popsáno ten quest. Smutné misi, blablabla, jasný. Jiný quest jsem tady neviděl, ty vole, jenom tady ten. Já nyní, vole. Jo, počkej, tady je ten Y. Ale Majku, tady tohle to jsou vedlejší questy. Ty questy pro tu zlatou stezku, to jsou vedlejší, alebo to jsou hlavní, příběhový. Jak on to byl vedlejšák, takže doběhli jsme sem dle. Tady byl ten velmi, velmi střízlivý týpeček. No, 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 I'm deaf in one ear, remember Sao Paulo? All right, the trombone player. Yeah, one-armed trombone player. But now that AJ's here, he can settle our little disagreement. Indeed he can, but he's our guest, so let us be cordial. Já už to nechci, ty vole, zase budu halušky nějaký. Nehul to! Bože, to je perception. But you'll need a topper with that one, mate. Ještě zvražičku, no jasný, no. Čau, ale. Aleš. Já už bych za ním a dala svoje. Pokaždý mě zničím v světu. A potom se zbudíš uprostřed lesa v trinkách. Já tady vidím nějaký looty, tam je nějaký medvěd ochu. A to jsou medvědi. Já se musím podle mě to plížit těm medvědům. Tyjo, to je nějaká sračka, ne? 20 tisíc tam bylo. Tak je dobrý. Já se bojím.
Protože já se vždycky nechám takhle zhulit. Máš jít tomu žlutému? Jo, to já vím, že jo. Tomu frajeři dostávají fasolku, vole, od toho, od medvěda. Pomalu se proplížíme. Ta hudba, ne? Ty jo, tak to konec. Tady tu hudbu bys si slyšel, kdyby se na to XD, víš co? Je, proč tady je tolik medvědů? Tak je to daleko. Já nechci toho medvěda. Co je, vole, ty vůbec se mě vybuchl. Co jsem nikdy viděl. Tyjo, tak to je zase mise uši, ty vole. No, tak já jsem na kaši jenom to koukám, ty vole. Ty osrožci. Uviděl jsi, co udělal s tím autem. Říkej mi, že... Ty vlastně dělal... Já tu hru nemohli dělat střízlivý, protože já, když jsem to hrál poprvý, tak prostě se mnou nepovídal. Přijom ty tady prší auta, ne? Tak zarta je. OK. No. Jdeš dořídit. Co to je?
Kde to končí? Kdy přestanou účinkovat tyhle látky? Tyhle zakázané látky. Všechno vidíš barevně, víš co. Co se děje? Aha. Já si brdou. No to jsem řítil. Ještě oni do toho, ne? A to kůži z toho medvěda vyhmozí, ne? Bez taky vysmátý jak paprika. To je zase jak daleko tohle, bože. Jaký význam má tohle mise? No to byl nějaký tunel, ne? Bože, já jsem blb. Já bych si zkusil, jaký to je bez následků. Hovora. 45 000 doma. A tady jsou ještě nějaký looty. Jak chci ty looty. Tak jeden loot. A druhý loot. Chci pak tu helikopteru si koupit prostě. No, tak tohle byla mise teda záživná. Jen co je pravda, vole.
To je, já nakonec budu muset fakt udělat tady ten quest. Protože já tady jiný nevidím. Jestli vy jo, tak já ne. Kdyby tady byl seznam těch questů, víš co, to nemusíš hledat na té mapě. Protože tam to zase taky nevšiml tam nahoře. No já ho nevidím. Takže budeme muset si nech sem. Zkus dobít nějakou pevnost, já už jsem dobil všechny. Už mám všechny pevnosti dobitý. Tady v této oblasti mám všechny dobitý. Nebo v té první půlce celý té mapy takhle. Hej, já už mám zase půl mega jo. Kde jsem to vzal? To počkej vole. Je to náš dům. Jdeme zase utrácet. A teď otázka, jo, jestli tam bude i ta hlina. Jo, je tam. Vidíš? Je tady. Ha. Tak to víš, že i hnedka použijeme. Ještě nás bude nějaký drobný, víš co? Zahradu máme. Fontána. A my zjistíme fontánku. Nice. No krásná fontánka. Něco tam bliká u té fontány. Hele Vesta, to tam bude po každý? To bylo dobrý. A ještě tady nafarmíme ty prachy. Tak a my teda jdeme semhle. Hele, prolítneme se v té helině. Už jsem si ji koupil. Tohle bude naše základna. Ty jo, dobře mi. Doufám, že vás baví tato série Far Cry, teďka se teďka jedeme tady ten maraton. Protože mě teda určitě. Čekám, to bude v tom podchodu, veď? Mám předek, tyhle. Need help, tyhle, co se děje. Jak mám ty zbraně vůbec? Tady mám tu snipu, jasný, uplnou v rukovnici. Tuhle tu srandu, jasný. Ajay,
Longinus said this was from you. Thank you. Thanks, brother. He also said the OT factory was ready to ship. We need to wipe that poison out. Wipe it out? Are you joking? We need to secure that shipment and those fields. Amita, we talked about this. Turning Kirat into a drug stick is not the answer. Sabal, we have no natural resources. What happens when we're free? The mines have been stripped, the fields have been ruined for years. So we liberate our people, then what? It's not our way, it never was. You do this, you're no better than Pagan. It's morally bankrupt. Better than being literally bankrupt. Hej, oni se fakt na ničem neshodnou, tyjo. Čau, kámo. Já ti věřím, vole. Amen. It's good to have you with us, brother. Mohan didn't start the golden path to peddle drugs. Amita, she's lost. Get to the OT factory and burn it down. Dostan se do starý čajový továrny, jo. Tak se aspoň zasnipíme. Tak, jak je to daleko? Helikopterou, co by důb. No je to fakt milionu, jen mě trošičku mrzí, ten dodržel si jedničku, dvojku si je life. A... Hele, já tu trojku nakonec pojedu taky live, ten God of War. Jo, já jsem se pak rozhodl, že to nakonec udělám, teďka si od toho God of War dáme prostě pauzičku, kdy se budeme věnovat prostě Far Cry. A ten God of War 3 dáme celý normálně live. Co mají kuště, funguje XD. Tak mi pak napiš, no, jak to fungovalo. Dobrdele. Znič drogovou formu. Já to chci udělat tajně. Tak tohle úplně nezní jako tajně. Dobrý, ono to přejde za chvíli. Oni zjistí, že tady vlastně nejsem. Celý oběhnu, víš co? No, oni si je furt na tu stranu. Čeká se, než ji odhalím. Pozor.
Jo. Miluju prostě tady tyhle ostřelovací pušky. Mě potřebuje nějaký ohnivý zbraně, ale... Ty vole, on je pravdu tady Jafar, vole. A já zlikvidu nejdřív lidi tady. Kurva. Ty vole. Ty jak to všude řvou, ne? Dobře. Jeden sráč. Tak, podle všeho jsem to asi... ne. Jo, tak oni se spawnují furt. Takže my to musíme nějak zapálit teďka. Já jsem si měl zjít nějaký ty zápalný zbraně, kurník. Plamenomet nebo něco, víš co? Zaživu ty psy. Tak se hází granát, kurník. To takhle. Co o mě ví, vole? Kde je čukol, tyho?
Tvá, tady to, tady nemám na tady ty úkoly, jak oni prostě se spawnují, vole. Imrvére. A čokol. Jo, všude, všude, ano. Tady pojď tě mám. Granát, ty vole. Odkaz ti ty sráči, vole. Tak, potřebujeme ještě ty pole spálit dvě. Třeba ještě jeden, ten granát, ty vole. No ta voda to uhasí, veď. Tak teď to rozbiju. Ne, žumar, jak si tamhle to sebrat. Výbušniny. No tak ne. Granát to asi nezapálí, viď? Granát ne. A nebo, počkej, ještě mi napadla jedna věcička. Ještě tady máme tohle. To bych mohl zapálit, ne? Nevypadá to. Jo, ale už to tam hoří. Musíme zapálit tady to ještě, no. Jo, tady to schořilo, paráda. A není, co by to mohlo vybouchnout. Jo, tam je něco hoří, hele. A počkej. Pípečci tam. Tam to jsme sundali. Ale potřebujeme tady to nějak zapálit. A mě nezbývá nic z něho, než ještě najít nějakou munici.
se vrát nemůžu, ty vole. Hele, napalm, pojď mi. Tady je molotov. Napalm, bože. Už máme molotova. Hoř. Dobrý, to bylo easy. Bez tak jen... Lobbyze je prázdnutou. Víte, to chci udělat tajně a přiletí s helikopterou. OK. Dáme si první lekci, jak být úspěšně nenápadný. Za prvé, nepoužívej helikopteru. Já jsem nevěděl, že už jsem tak blízko, víš co? Chápeš? To nebyl úmysl. Hej ty vole, chceš tam líst oknem a on zase vyleze na to. Our souls are tied into the soil and rock. That's what Amita doesn't understand. Penelsi. Dobrý, máme další misi. V helikopteru jsme přišli, kdo nám zničili. Použíl. A kde je to tady, hele? Tak. Podíme munici, prodáme tady sračky. Jinak ta, M1, ty bylo docela dobrý, ne? Střílela dobře. Nějaký vozidlo. Tamhle. S tím tlumičem, ty bylo docela štípala. Čižmar se za auto, ty bylo. A to by ti zadarmo dalo pětkrát Gun XP boost. Jasný, jo. To se mi taky běžně stávalo, že skočím do okna a omylem vylezu na střechu. Jasný, jo. Anyway. Tady to je vlastně taková motorka zna, jakoby s korbou, víš co. Týpek ani nevystoupil, a druhý už taky ne. Opa, tak to byla rychlovka už. Navy Seals normálně akce. To mě štěstí to. Motorka s volantem, ty jo. Ta hudba je boží prostě. Tak jdeme hore. Bude to nějak vylíst? Jo. Spidermanský, chce. Slyším medvěda. Ty on to nevyleze, ty vole, co to je? Na střechu vylezeš omylem? Before the war, I was 6 years old when my parents told me I had to marry. Six! That's the world Sabal is pining for. Just saying.
Looks smart, not everything he pretends to be. If he was so concerned about his tradition, why didn't he ask you to protect the statues of Kira? What? The Kira statues. Paul's trying to destroy them as part of his campaign to turn the people against the Golden Bar. Right now, it's the last thing we need. No, no. Fér se s tomu zalíbilo. Takže počkej, dáme to, to máme... skoro 300 metrů, takže to se asi zase svezem. Už nás to nevede to GPS-ko, ty vole. Divný. Tudy, viď? Jo. A už se to zaplo. Čeká za parku radši tady. Najděte místo se spícími světci. Doufám, že to nebude zase něco nebezpečného. Tohle je moje? My voice? Should I? The voice of Radio Freaky Rock? This is Robbie Ray Rana. You don't recognize that? Right. Robbie Ray Rana. Just call me Robbie Ray, man. Okay, Robbie Ray. What's this about? Look, we need a face-to-face. I'm sending you my coordinates. Come find me, man. Ale jdu tady tudy, snad to nějak jde. Absolutně nevím, jestli jdu dobře. Jo. To je taky asasin. Jasný, že Fare, hele, mě se hezky, kámo. Čau, čau, díky, že jsi tu byl. Tak to byla dva šupa. Tak, hele, vezmeme snipu. Uchu, takhle do zadku jsem ho trefil. Ty vole. Tak přebijem si. A dobrý den. Ne. Bude to na čase.
Tak to jsem nevěděl, ty vole, že se prozadím, tak... Tak to je dobrá, ty vole. A to stíhnu, chůl. Musím se soustředit, kauši. A ta upilovná, ty vole, ta byla dobrá. Byla jako v Doomovi, ty vole. Ale nestavit. Jo, mám ubránit sochu, jo. Ty vole, tak já jsem úplně šikmý. To. Já jdu zaště helikoptera, ale tak to ne, ne. Jak jsem mu do hlavu, chů? Pilota. Jo, to je samo, ty vole, dobře. Nějaký týpek s rakyťákem, ty vole. Dobrý, ale jsme to tak nic. Sabal, how the hell do I get up to the braziers? Climb, brother, climb. Tak, a tady. Pozbírám všechno, co zrá. Podpalte koše na oheň. Čekáme, tam jsou ještě nějaký typci, jo.
Já zaspadl, ne, ty vole, jsem debil, ty vole, hej. Thank you, brother. Those statues are why Kirat has a name. Now it's time to light the braziers. To remind everyone that Kira is watching over them. Sabal, how the hell do I get up to the braziers? Climb, brother. Aha, tam je to. Tam je... možnost vyšplhat. Tak. Tam asi taky bude. Je, on to nemá natažený. Noj. Ty vole, kdo tam zase jde? To je mi nejde pokoj. Ale to ves to tady, ne? Tak jsem vůbec zatušil. Teď pomalinku, jo, tady je hřebík. Velmi důležité je prostě zapálit, vole. AJ, I need to see you. It's important, but I can't say more over the radio. Please, come to Shanaf. Jo, takže ta hra, Majku, co to, co jsme dneska zkoušeli, ten XD, tak máš možnost si koupit Battle Pass, máš možnost tam utrácet, ale servy nefungujou. To je dobrý. Prdele. Being someone else's hired gun does not suit you, my boy. Why do you think Armitage and Sabal are trying so hard to woo you? They're afraid of you, Andrei. And they damn well should be. A on Ubisoft napsal nějaký oficiální vyjádření, jo? Že to nefunguje. Jsou fréři, to měli dobrý lounge, tyhle. A teď si představ, že tady jsou lidi, kteří si koupili nějaký ten, vole, battle pass a měli o den dřív přístup a ono to nejde. Řekněme jinými slovy, že ta hra úspěšně dostala svého jména. No, líb bych to asi neřekl. Ale Majku, když se tady bavíme o velmi kvalitních hrách. Ty vole! Ty svině. Tak pojď. No pojď, pojď si klidně, pojď. Čekám to na tebe. Tak co konečně dodělá tu sérii Anthem, kde si z té hry uděláme totální prdel. Potom mě to byla sabotáž. Myslíš, jo? Půjde na mě ten orel? Jo, jde na mě, jde na mě. Jo.
jsou v rukovnici. Takhle, mrkne na hůl zase. Kde vidíte nějaký quest? To hledání toho questu na té mapě mě vždycky úplně ukáže. Udělat mé vrásky, ty vole. Tady. Myslíš, že to byla sabotáž na tu hru, ty jo. Plníme munici. Prdáme. Ty jo, tam zase byla ta šprcka. Vykám munici pod tím stolem, ať to mě dávají. Myslíš ten Anthem, jo? Já se ještě tady jebnu. Koupíme si tohle sto. Nelze, jasný. Já se ještě podívám, my tady máme nějaký vylepšení. Tady to máme celý to, na hovno. Nemáme na to dostatek bodů. Na výrobu taky ne. OK, máme další progres za sebou. To znamená, přátelé, že pod dnešek už je to teda všechno. Já doufám, že se krásně bavili. Pokud samozřejmě ano, tak budu rád za like, komentář, případně sdílení tohoto videa. Už je taková moje standardní věta nakonec. No a budu se na vás těšit zase u dalšího dílu. Mějte se krásně a čus.